dochrenu. Jo? Dostalo to pěkně na frak, je, co máš pravdu. Hodí doby, co se musel zavřít do svojí prvnit. No tak taky, počkej, tohle byla žádná prodejna, ale takový uprděnej trávnik. A pokud si vzpomínám, tak si nic nezavírá, ale začal si hledat starýma prvnám. Jo. Ty jsou to pěkně tunaři. Tebe zničili taky do dovolní trubky. No, tohle to si mě kvůli neměl připomínat. To teda ne. To co nevěř, co si jsi. Reju. Já vím, že ty tvoje dřeváky žijí o tom i umělecký dílo. A jako ty umovky, co jsou člověku akorát smrdějí nohy. No, dřeváčí svý, to bylo to město. Člověk z toho si celou nezvolá, ale to je mohl být na sebe. Ne. O, to máš pravdu, ne? Naši nebešlo, nemohli být. Tohle představ si to studna. Tohle čistá pramenitá voda. Ale jako pes, no. Dnes ti trčí kohoutek, a když to otočíš, tak z toho tečou rezervní patoky. Ujme. A cizí si, teď už z toho nemůžeš mít žádný iluze. Jednoho dne nám vymažou z katastrofu. I z hlomu. No, a ty se tomu divíš, Blone, ty se tomu divíš. U nás ve si už pomalu nikdo nezostal. Každý nechal rodičení a všichni otáhli do města, dělal traktory pro těch pár výkonců, kteří ještě zůstali na poli. Hele, tak oni, když to budou potřebovat, tak to tady všechno srovnají se zemí. To je bohu. No, ničeho si nevážím. Hele, to je si starý ho rýk je takovou obecního vládna. Oni ho chytnou a zavřou do vládnice. No, to je taková hrbost, prosím tě. Teď vedle takovýho výkonce si každý připadá někoho jako šalamu. No ale co, vesky se dostalo náhradu. Co? Máme přece televizi. Jako po televizi, to máš řek, taky z toho lezou pěkný krabíny, ale riket to není, není to. Ne, ne, ne. Stáří by mělo nebe. Ale prosím tě, taky nemělo stáří být, ale stárnout se musí umět pěkně po valoučku. Po lehoučku a hlavně. Máte si šetříte, ale to si všichni na zemi. No to jo, to jo, to jo. Ty to v tobě byli jak prázdný večce. No. Hele, ty si na sebe dávej pozor. Hele, kdyby si člověk nezakašlal, tak by ani nevěděl, na co má plíce. No. A vím, moje nemožka taky kašlala, i když jedno léto. Tak to nekonec, dobře víme, na co panci nadojela. A pláč. Hele, od té doby, co jsou na nemazenskou pokladu, tak to zabilo víc lidí než celá válka. Ale Francina nebude hledat, aspoň nás něco naučila. Nemáme ty pražky krát, jak říká, nemůže hledat. Nezdob se, ale to je to stejně, jako by si spolu mopeda. Ale no, tak bude mě krát, teď jim, že jsme dneska měli jenom dva hostiky. No jo, ale víš co, já tě řeknu. Já tak občas přemýšlím. Pokud hoče, pak ty přemýšlím. No, jestli ty moc nebíješ. No a co děláš ty, když se na to koukáš, nebo co? No počkej, to je moje starost, jestli já zhrnu. Já nechci, aby si zhrnul ty. Co by se mnou bylo? No, tak on musí si je nesobit, jo? Ne, člověk, já taky nevím, co by se mnou bylo, kdybych tady měl zůstat jako v tom plotě, tak dále. Hele, kastra. Ono se nám na zubatku čeká nejvíc tady víc. Daleko od zločinců. Kubata, ty máš nějaký řeči proti tebe. No, no, ale to musíme všichni, no, tady jdeme. Dozadu, za kopte. Sám jim budu sobě řeči, ale to je asi tím, že se nějak se mělo, víš co? Já půjdu rovnou. No, ale mám, škoda plýtva světle. O, tak si aspoň zapálím. Víš, ono kastle, když se to veme kolem a kolem, tak teď si nemám na co stěžovat. Já si taky na nic nestěžuji. Když nechceš mluvit o Žbytově, máš ne? Ale uznáš, že jsou ještě taky horší věci. Jo. Taky bychom mohli plesnit v tom starovinci a ne ve Svintovně. On to sice není žádný zámek,
tady můžeme každýho poslat. Do prdele. No, člověče. No. Já taky nevím, co bych, co bych si počal. Neměl bych v tom domově nemocný. Víš co? To já radši než tam jít, tak skočím do dětství studny, tak jako by to měl každý správný studař udělat. No, moment, ale to já jako dřevračník, já bych se měl udlouc k smrti dřevákem?
To by neumíte mluvit, nebo co? Čím dál tím být? On ten indián nemluví francouzsky. Asi se divíš, že u toho
toho vidíš dětka, a ne žensko. To víš. Moje jako dětička má a já se korunou za ní neženu. A to vidím taky, že tam není. A taky tě řeknu proč? Proč?
všichni, když jsme tady spolu kecali. To se tak stává. Kam jdeš? Stopy. Musí tam být stopy. Jo, jsem zblevíš, prosím tě. No to mě ty vlastně vlastnila. Co jsi našel? Nic. No to mě podrží. Chce se tam běda, jsem ho viděl na vlastní oči. Na vlastní oči jsem ho viděl. Tamhle ve vlastní oči. Jo, pole. Co ti na tohle za pole? Si. To já si slyšel, to bývám. Ale prosím tě. Už jo. To je se. On spíje, si. To je ono. Jo, prosím. Ty se tohle nevím, když jsi každý den. No, co neděláš? Já si jdu lehnout, protože já tady nebudu vyskakovat a já si tu nějaký ukaníři celou noc jako ty. Ale já nezapomenu. Dlužíš mě 3 litry. Jo, 3 litry močky. No tak je to dostaneš. No, močky. Ale co říci, ale jestli tam uvidíš nějaký talíř, smrtně na něj trochu počkám, těm, no, těm to vlaje, víš? Smrtně trochu mlíká. Požralo je.
Jsem zde, pane Ratiniere. Ty mluvíš? Tak ty teď mluvíš, no to tě patrvávají, no ale to asi aspoň popovídáme, ne? Přicházím z planety Oxo, to je taková malinká planetka, co ji nemáte ani na mapách. No ale řekni mi, jak jsi se tak rychle naučil francouzsky. Jo, to je taková malá krabička, to je. No to je něco. No ale se jdi, já ti řeknu, já ti dám vidět ty kuchu. No jo. Také rád vás vidím, pane Ratiniere. Ale posledně, říkejte pane, jak ti to třeba? No, nemusíš být úctivý jako kostelní, jenom proto, že si myslíš, že bych mohl být tvůj dědeček. Jsem stejně starý jako vy, pane Ratiniere. Nedělám, je mi 70, stejně jako vám, ale u nás na Oxu se s námi od samého začátku nic neděje, je někdo zle, je k ničemu. No ono, když se to, no jasně, ono je to k ničemu, ale tady se tě na to někdo neptá. A musíme tam všichni. Ty teda nejsi žádný matka. Jsem Oxa. No jo, no všichni ho vidí, jak já říkám, no. Počkej, ale další bochtí? Bochtí, to je sklenka červeného. Rozumím, toto slovo se ve vašem jazyce často vyskytuje. Ne, děkuji, nebudu bochtí pít. A proč? Jo, oni vám na těch dlouhých cestách dávají takový tejchnout do balonku. To ne, ale náš organismus není navyklý na alkohol. Ten váš kochty, to je alkohol. No, taky už jsem o tom něco slyšel. Hele, ale když se to vyme kolem a kolem, tak vy nemáte jenom samý výhody, víš? No, ono nestávne to, to ne, ale taky si nic neužijete. My si neužíváme, jak vy říkáte,